Zdravím všechny pařany, kteří se dívají na mý kanál, zdraví vás Fimlar a vítejte u další epizody ze hry Sniper Elite 3. Máme tady další mísu, ano, máme tady další misi. A zkontroluji si jmenuji vypuštěný granáty. OK. Oh. Hula, nezdar! Tak, o, tamhle je sviňák. Půjdeme blízko a kousneme ho Ečkem. That's loud enough to cover my rifle fire. Oh. Samozřejmě, nejsem si jistý. Jo, takhle. Binoculars, jo. Tady jenom. Klikáním. Tamhle je idiotek. Tady je blbé. Tady ještě někdo schrápe. Ne, nevypadá, že by byl ještě někdy někdo. Nevypadá to, že by tady někdo nebyl. A když už tak budou fakt... Oh, hele, tamhle je nějaká. No, vybuchovat to nebudem. Aspoň teda zatím ne. Ale jinak to nevypadá tady, že by tady něco bylo. Hele, ta nejíž tak. Posádka, vzdálenost. Dobrá, takže my tady máme odstřelovače. To je hustý, jak to ukáže i jak je daleko. Zbraň. Tak nejlepší je asi zabít tohohle, protože tady někdo jiný není. Pak tohodle, toho, pak tohodle. Dobře. Nějak to dáme. Musím si to rozplánovat. Ale je zase dobrý, že netrpí. To je dobrý. To si myslím, že je fakt dobrý. Tak co, už budeš? Tak ouškem. Možná teda. A, to není ouškem. Možná tím druhým. Teď se trošku přesunu, abych viděl tamhle na toho šášulu. Aha. My jsme daleko od toho generátoru. Tak, hezká střela. Tak, tady je ten generátor. Počka, můžeme to uložit? Můžem. Tady mám poškozený uložení. Nevím proč, ale jsou tam. Zkusíme přes ten... Stan, ne, my nemůžeme, ale můžeme do páteře, nebo srdce. Uvidíme, jestli se nám povede trefit srdce. Plíce. A i srdíčko. Střela do plic. Something to collect from his corpse. Musíme toho nahoře.
Snad ho neuvidí tenhle páprda. Počkáme, až půjde na druhou stranu. Já nevím, jestli ho uvidí. Vyzkoušíme, uvidíme a hlava. Skoro. Proč ne? To nějak jde mimo mě. Museli jsme být třeba blíž, aby to tam dolítlo, nevím. Moskonaut, naschledanou. Bohužel. Já budu tady a střelím ho, až pojde na druhou stranu. Teda až bude potichu nějak. Ale on je tam docela uklizený, takže ono to asi bude v klidu. Nejdřív ho ale rozmlátíme. On jde jinam. Tak, nějak to dopadne. Očička. Dobře, takže jsme mu rozbili trošku úsměv. Tak, co to máme tady pěknýho? Ale tamhle je blbec. A to vypadá, že je to všechno. Tam jsou ty barely. Tamhle chodí, to je v pohodě, to ať si chodí jak chce. Ale nevypadá to, že by tady už něco bylo. Dobře, jdeme. Asi se nebudu úplně s tím prdět. Když budu. Protože já jsem v tomhle tom trošku fakt blbec. Velro! Něco z něj krade. Generálu je kochu. Já váš příkaz jsem přiložil mapu pozit důstojníků pusky k Gebrounu. Snad i generálem Vahlinem využijete. Salvatore. Klíčové důstojníky, ty vado, ježiši Maria. Nic nenalezeno. Nebudeme sbírat mrtvolu, jenom osáháme schody. A jsou karty nějaký, něco jsme sebrali, ale nevím co. Tak, vezmem si Elroda. Jdeme ještě sem se podívat. Jestli tady něco není. Tady byl každopádně jeden blbeček. Někde seděl. Tady seděl. Nebudeme sbírat mrtvolu. A čím se když tak sbíráme zrníkem? OK. Obvaz. Tady všichni chrápou, nebo jsou mrtví. Tak a za těma stanama, to se mně nelíbí. Já, moment. No, výborně, to jsem přesně chtěl. Dobře, nic. Mhm.
A hele. Tady není nic, čím bych se mohl zamaskovat. Něco jsme sežrali, zpráva osy, no dobře. Tak půjdeme asi takhle okolo. Možná úplně okolo by nebylo od věci. Snažíme se to tady nějak teda pěkně vyšperkovat. Tak, uděláme to takhle, uložíme si to, zatím je to v pohodě, jsme úplně potichoučku. Chci dostat další achieve. Odstřelovačské hnízdo. To všem beru. Tam se máme dostat. Tam něco hrozně moc svítí. Uvidíme, jestli to k něčemu je. Proč na šlapný pastě, když to musí dělat bordel? Zabijeme ho. Takhle. Aby nespat nikam. Sebrat mrtvolu. Odstřelovačské hnízdo. Takže vezmem si tohle. No a chci ten generátor, aby nějak dělal bordel. Sabotovat. Tak snad. Dobrý, to vypadá na hlavu. Voda ne. Duch zase. Čistý vzduch. Jenom se přiznám, že... jsem moc nepochopil, jak to, že mě toho zmerčili. Že je tak ledový. Typuju, protože je mrtvej, ale... Pojď, pojď.
úkladné, jakože zezadu. Tady už mají sežráno všechno, ježíš Marian, co to zajímá, která kutí. Tak já bych šel stejně ještě nahoru. Koukám, kde ještě jsou nějaký volové. Oh! Dobře. Tak, ještě uděláme B. Tady. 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 Tamhle. Chodí. A ještě někde někdo? Ne, už asi. Asi už ne. Někde tam někdo, někde. Ne, to nevypadá, že by tady někde něco bylo. Aha. Tady zase bude někde skovaný. Ten vemenátor. Někde. Na blbým místě zrovna. Já. Tam nahoře? Ne. Dobře, vykydlíme tebe. To se mi nelíbíš. Jsi mrtvej, to já poznám. Prý nic není volitelné. Já, takhle si můžeme lehnout. Se něco blízká. A už nemůžem. Už bude moc. Tak. Letí kulka, letí světem. Rozpůlí tím mozek letem. Ne, nerozpůlí. Spadne do vody? Lekce plavání. Tenhle už se nebude muset ohřejvat ten lunchmín hnusnej, co tam má. Jak mu odlítl ta pistol? Jasně, přes krk, to je pohoda. Jo, ono to nejde spadnout tudy. Tak druhou do zátylku. Tak ještě jedna. Je na mě útok.
Ono se koukám, to dá vzít i docela rychle. Když ti to zabiju, tak jsem vlastně v pohodě a spokojený, takže... Myslím, že můžem v klidu vyrazit. Teď jsem jenom nepochopil. Proč po mě jdou? Podřebouchnul jako generátor, jo. OK, takže já to uložím, to bude asi nejjednodušší. A super. Ukládání obsahu, a tak. Tak jo, jdeme na to. Teď už po nás útočí, což je naprosto dokonalý. Nevím, co mám dělat. Podívej se tamhle. Říkaj. Hledejte dál. Ale rád bych viděl. Jo, kde jsou? Vůbec nevím, kde jsou. No fakt nevím. Vůbec jsem je neviděl. Já on takhle není totiž přesný. Ne, někdo do tebe jenom střelil prostě, to je pohoda. Tak někde bejt musím, to je jasný. Že ty jsi slepej. Tak za to nemůžu. Ale je dobrý, že mám sobě kůlku. A je mu to jedno. A hlavně je, že je čistý zvuk. Zvuk. Vzduch. Prohledej ho. Tak. Nejkluk. No jo, ale kam mi zmizel blbeček? Tamhle! Na tebe si počkám. Mi to skoro... Sakra! Jsme to skoro celý překazil. Uvidíme, jestli budeme v ukrytu nebo ne. Přesun dokončen. On tady nikdo není zjevně, takže je to v pohodě. Tak, tady je blbec. Ho prohledám. Nikdo valenů v lokaj prudí na jiný základ, ale pokud když ho vidím... Zkuste na nich najít informace, jak se snažím. Dá se to udělat tak, aby mě nikdo nikdy neviděl. To by bylo dobrý. Tak, tady uvidíme. Hele, tady vypadá, že tohle je tam tak blbě položený, že... Jo, to je žába. Tak to jo. Pokud je to žába, tak je to v pohodě. Pokud je to nějaký blbeček, tak to v pohodě není. Ježišmarja.
No, budeme doufat. Dobrý, zahodili jsme vrtvolu, výborně. Tak to totiž dělají správný chlapy. Vrtvoly se přeci nepokládají, ale zahazují. Někdo? I should think about using some traps in case of an ambush. A prdlaj, prosím tě, pasti, ale nezájem. Pasti nejsou můj styl. Takže, Oho. Možná budou. Tady jich je. Tamhle je barel. Tam byl barel. Zkusíme se dostat k tomu barelu. Nějak. A odboukneme barel. I když to zalanujeme úplně všechny na světě, ale... Úplně nevím, jako... Nerad bych všechny zalarmoval, takže uvidíme. Tam je spinka. Ty by to chtělo ho obejít. A zabít tamhle toho pochůzkáře blbýho. To asi půjde. To by mohlo jít. Asi doděláme tohohle důstojníka a přesuneme se zase. Pak dál, což asi je docela logický. A hlavně musím dávat pozor tady, jestli nebo je třeba nějaký odstřelovač nebo něco, protože já nevím, jak to tady úplně je. Sákryš. Voda. Odvěký nepřítel všech. Ty vole, tam jsou tři dokonce, jo. Tam jsou tři, protože ten důstojník je ještě tam dole a on tam spinká nebo něco dělá. Takže musíme... asi... Tamhle někde byl ten barel, že? Jo. Tamhle. Svolgete le vostre mansioni. Plase. Vyzkoušíme konečně to, jaké stena. Tak. Jsme vyzdrhali, jo, on to byl už čistý vzduch, jo.
A prostříleli nás. Nevím, jestli je to úplně správně, ale myslím si, že je to celkem asi jedno teď už. Ježiš, ten je hodně nakrklej. Jejda. Vy chcete říct, že doopravdy on, tenhle idiot, to neví? Co, ne? No dobře, no, to je zraný normálně na load, protože fakt jako... Takhle to přesně vždycky dělají snipři totiž. Vždycky to celý vymlátěj. Samozřejmě je bordel jako svině. Jo, to je přesně ono. Dobře, takže my se takhle vrátíme. Já to uložím a uvidíme se příště. Já vám moc krát děkuji, že jste zhlédli tuhle epizodu. Doufám, že se vám líbila. Uvidíme se u dalších. Už se na to doopravdy i popravdě moc těším. Bude to super. Zatím teda to je tak půl na půl. Půl špatný, půl dobrý. Uvidíme, jak moc dobře mi to půjde samozřejmě dál. Zatím, jak říkám, no, nic moc. Pokusíme se to vylepšit do příště. No a to už bude doopravdy všechno. Mějte se hezky, zdraví vás Femlar a čau čau.